čus lidi, mám tady challenge, mám tady zámeček, na druhé straně je Dunhaven challenge. Dám takovou challenge, někam dám zámeček, vidíte to tady. Budu mít takovéhle klíčky, 3, ty někam schovám. Vy když dojdete s tím klíčkem, ty 3 klíčky jsou otevírací. Když sem dojdete, odemknete si to, tak to musíte natočit, označit mě, to dát na YouTube nebo na TikTok. Já to dám na YouTube nebo na TikTok, tady to video. Takže jo, ten zámeček je tady v tom okolí. Můžete se podívat. Takže tady někde, jo, můžete hledat. Takže druhé místo je někde tady v tomhle okolí. Kdo ten zámeček otevře první, natočí to video, bude mi tam označovat, tak dostane ode mě follow a nějaký lajky. A kdo jde druhý, tak dostane